Odpojení 3 dny v realitě. Měla jsem před sebou další den v úžasném světě bez zábran. Žila jsem v budoucnosti, kterou si každá generace před námi vykreslovala jako ráj na zemi, kdy budou technologie v čele s umělou inteligencí pečovat o maximální lidské blaho. Mohla jsem cokoliv, byla jsem bohem, stejně jako všichni ostatní. Zatímco stroje implantované přímo v nás dělaly všechny ty otravné tělesné věci, na nás čekaly jenom zážitky a radosti života. Měla jsi cvičit? Byla jsi nemocná nebo zraněná? Nechala si svoje vědomí zmrazit a zatímco jsi byla mimo sebe a nevnímala, roboti kolující v tvých žilách zařídili všechno potřebné. Bylo ti smutno? Nechala sis do těla napumpovat hormony v přesně správném množství, aby se cítila v pohodě. Trápila se s nějakou nepříjemnou vzpomínkou? Mohla si ji klidně vymazat. Zajímalo tě, jak funguje okolní svět? Informace se ti okamžitě a bez námahy vynořily v mysli, jak nanostroje přetvářely strukturu tvých neuronů. Vše naprosto bezpečné, bezbolestné a ihned. Jaký to nádherný svět. Všichni jsme na tom byli podobně. Ani jsem si vlastně nepamatovala, kdy jsem naposledy byla nemocná nebo mi bylo špatně. Spokojení, krásní, inteligentní lidé, kteří by našim předkům připadali jako bozi. A nezapomeňme na to, jakou hrdost jsme cítili k naší civilizaci, že dokázala dosáhnout takových úspěchů. Jenže tenhle příběh není o tomhle světě. Je o úplně jiném. Po půl hodině ranního běhání, s nímž jsem nechtěla mít nic společného, takže mé vědomí AI vypnula a během aktivity ovládala tělo sama, jsem opět získala své smysly. Kráčela jsem parkem, kolem zářila zelená z košatých stromů, mezi jejich listy prosvítalo jasné slunce, proti mně chodili lidé a všichni jsme se na sebe vzájemně usmívali. Rozšířená realita mi ukazovala před očima údaje, jak moc bychom spolu byli kompatibilní. Tahle slečna byla fakt kus a ten kluk za ní taky. Asi k sobě nepatřili, ale AI mi u obou promítla sexuální kompatibilitu přes 90%. S dívkou bychom si mohli rozumět i jinak. Přátelství bylo na slušných 75%. S klukem bych si asi nevyhovovala, měli jsme ve všech ostatních oblastech shodu pod 50. Ale jako sex na jednu noc by vůbec nemusel být špatný. Pomyslela jsem si, že bych si je chtěla uložit a systém to za mě v zápětí udělal. Věděla jsem, že kdykoliv si vzpomenu, že chci zrovna s někým spát, budu jim moct poslat zprávu. A jestli budou souhlasit, vrhneme se na to. Možná bychom mohli jít i do 3. Vytrhla jsem se ze snění a nechala AI, ať mi promítne, co bych mohla dneska dělat. Možností bylo nepřeberně, ostatně jako každý den. Projížděla jsem seznam očima a znovu pociťovala nadšení nad tím úžasným místem, kde se nacházím a kde mám tolik příležitostí. Zalyžovat si na metanových horách Aldebaranu. No, to mi znělo jako příliš náročná aktivita. Strávit den na fialových plážích Polárky. To by zase mohla být celkem nuda. Zamířit na safari na Siriu. To by šlo. Pokochat se nejbizarnější faunou v galaxii a možná si i něco ulovit. Ano, to zní jako plán. Zamířila jsem k teleportu a těšila se na další napínavý a bezchybný den. Jenže sotva jsem udělala první krok, svět kolem mě zamrzl.
Nepohnulo se zhola nic. Ani lidé, ani zvířata, ani listy ve větru, jako by přestal běžet čas. Překvapilo mě to, že by nějaká zvláštní chyba systému, nečekaná aktualizace, která odstavila všechny AI, jenže umělé systémy měly být jenom v lidech. Zvířata a okolní svět měly fungovat přirozeně, tak jak to, že se zastavilo úplně všechno. V příští vteřině se přede mnou z čista jasna objevila žena důstojného vzezření v jednobarevném úboru, jenž zřejmě byl jakousi uniformou. Polekaně jsem ustoupila o krok zpět a překvapeně na ní zírala. Tady se dělo něco zcela se vymykajícího běžnému fungování vesmíru. Postava přede mnou promluvila úředním tónem. Vážený uživateli, z nařízení nejvyšších zákonodárných představitelů naší civilizace tě máme jednou za standardní rok informovat, že tvé vědomí je připojeno k virtuální realitě a svět, v němž se nacházíš, je pouze výplodem našich programů. Vzhledem k faktu, že jsi občanem s nezadatelnými lidskými právy, můžeš se svobodně rozhodnout, zda souhlasíš s další participací v našem systému. Pokud odpovíš kladně, tato interakce bude z tvé paměti vymazána a tvůj pobyt v systému se bude odvíjet jako dosud. Pokud odpovíš záporně, odpojíme tvé vědomí od simulovaného světa. Nyní vyslo své stanovisko k dalšímu setrvání ve virtuální realitě. Pak žena znehybněla a s neměnným výrazem čekala na odpověď. Zírala jsem s otevřenými ústy. Cože? Zmohla jsem se po chvilce na hloupou otázku. Tohle není skutečné? Ne, tohle není skutečné, odpověděla žena. Nacházíš se v umělém prostředí vytvořeném softwarem naší společnosti. A ty se mě ptáš každý rok? Jistě, přikývla krátce žena. Pro každého uživatele platí stejné podmínky. Jednou za standardní rok musí uživatel obnovit svůj informovaný souhlas s využíváním našich služeb. A když ho neobnoví, jeho vědomí bude odpojeno od systému a on se probudí ve skutečném světě. Jak často se to stává? Jedná se o zcela výjimečné případy. Drtivá většina uživatelů ráda pokračuje ve využívání výhod našeho systému a netouží opustit život, jež si zde vybudovala. A jak to vypadá venku? Tyto informace bohužel nejsem oprávněna poskytnout. Zklamala mě žena. Informuji pouze o vlastnostech systému naší společnosti. Najednou mi další desítky otázek v hlavě vymazala jedna ironická. Jak často asi musí tahle AI odpovídat na stejné a stejné otázky pořád dokola? Pokud se mě ptá každý rok, asi spolu vedeme neustále podobný rozhovor, který evidentně skončí vždycky tak, že odsouhlasím další život tady. Tak proč bych to letos měla udělat jinak? Jenže v tom mi v mysli zahlodal červík pochybnosti. Co kdybych se tentokrát rozhodla pro skutečný svět? Nadhodila jsem. Tvoje vědomí by bylo odpojeno od systému a probudila by ses ve skutečné realitě. Zopakovala AI trpělivě. Mohli bychom se takhle bavit do nekonečna. Nikdy by mě neposlala do hajzlu, že se ptám na blbosti. A najednou jsem cítila, jak začínám toužit po dobrodružství. Jaké pak lyžování na Aldebaranu? Teď jsem se najednou dozvěděla, že existuje svět nedostupný běžným způsobem. Nedá se tam normálně teleportovat. A když nevyzkouším tuhle příležitost, další rok budu mít smůlu. A jak můžu vědět, co udělám za rok? Nesouhlasím se simulací a chci se probudit, řekla jsem nahlas a zřetelně. Žena na zlomek vteřiny strnula. Program zřejmě přepočítával konverzaci podle nového směru, který nabrala. V zápětí mě, což bylo u AI velice neobvyklé, začala přesvědčovat. Jménem naší společnosti tě musím varovat, že o skutečném světě nemáš žádné informace a jistě pro tebe bude bezpečnější zůstat ve známém prostředí. Mávla jsem rukou. Její odmítání mého rozhodnutí mě ještě více utvrdilo. A najust se nechám odpojit. Žena pokračovala dál.
Jako společnost neneseme žádnou záruku za jakékoliv fyzické poškození či nepohodlí, jež ti bude ve skutečném světě způsobeno. Upozorňujeme tě, že mimo virtuální svět nelze využívat výhod integrovaných programů, automatických aktualizací ani rozšířené reality. Odpojení vědomí může být provázeno závažnými vedlejšími účinky a nelze zaručit, že se ti podaří znovu zapojit do systému. V takovém případě by tvé rozhodnutí bylo nevratné. Ztratila bys veškerý dosavadní život, včetně všech kontaktů a přátel. Jménem společnosti tě ještě jednou vyzývám k podrobnému promyšlení možných důsledků tvého rozhodnutí. Přestože AI byla vždycky zdvořilá, cítila jsem v pozadí jejich slov vemlouvavý tón, že dělám kravinu a měla bych se rychle vrátit do virtuálu. Jenže to mě víc a víc vzdorovitě nutilo držet se svého rozhodnutí. Možná to ve skutečném světě nebude takové jako tady, ale pokud pouhá simulace reality vypadá takhle, co potom skutečnost? To už musí být pořádný ráj, co si ani neumím představit. Získala jsem podezření, že AI mě nechce pustit ze sféry svého vlivu. Už dříve jsem občas trochu pochybovala, jestli život s neustálou přítomností umělé inteligence není trochu nepříjemný, děsivý, omezující, ale teď se moje myšlenky vynořily intenzivněji než kdy dřív. Rozhodla jsem se s naprostou jistotou. Nechám se odpojit. Odpoj mě, přikázala jsem. Jsi si jistá? Nevzdávala se žena. Jasně, že jsem si jistá. Dělej. Ztrácela jsem trpělivost. Pro oficiální ukončení spolupráce zřetelně vyslov následující větu. Vypovídám smluvní ustanovení mezi mou osobou a společností ohledně pobytu ve virtuální realitě. Nasadila jsem pořádně ironický tón a zopakovala s přehnaným důrazem na každou slabiku. Vypovídám smluvní ustanovení mezi mou osobou a společností ohledně pobytu ve virtuální realitě. Žena se opět na okamžik zasekla, jak zřejmě připravovala odpojení. A následně řekla, tímto jste odmítla další pobyt v simulovaném světě. Nyní odpojíme vaše vědomí a vy se probudíte ve skutečném světě. Upozorňujeme, že smlouva byla vypovězena dobrovolně a společnost nenese žádnou odpovědnost za případné potíže. Přestože naším cílem je napodobit autentické prožitky na té nejvyšší úrovni, vnímání, pohyb a tělesné pochody ve skutečném světě se mohou lišit. Z nařízení nejvyšších zákonodárných představitelů naší civilizace vám pro první 3 standardní dny poskytneme virtuální asistentku, která vám ulehčí přechod do skutečného světa. Děkujeme za využívání našich služeb. A pak všechno kolem zmizelo. Cítila jsem, že plavu v tekutině, která ale začala odtékat, sotva jsem ji zaznamenala. Jak jsem přestávala splývat těsně nad dnem, končetiny mi těžkly. Zkusila jsem pohnout rukama, ale nějak to nešlo. Jako bych musela používat jiné způsoby komunikace se svými svaly, než jsem dosud byla zvyklá. Vyděsilo mě, že tělo odmítá poslouchat a pokusila jsem se otevřít oči. Víčka nechtěla od sebe. A když se mi je konečně podařilo rozlepit, pocítila jsem ostrou bolest z jasného světla. Prudce jsem je zase zavřela a zaměřila se na pohyb. Když jsem se mnohem víc soustředila, začalo mě tělo poslouchat. Prsty se sevřely jako první, pak se mi povedlo zvednout ruce a zakopat nohama. Začínala mi být zima. S leknutím mi došlo, že poprvé v životě mi AI nezvedne tělesnou teplotu uměle. Co teď budu dělat? To tady umrznu? Chtěla jsem zakřičet o pomoc, ale vlastně už mě ani nepřekvapilo, když z mých úst nevyšel žádný zvuk, jenom těžko slyšitelné zachraptění. Rozhodla jsem se, že mi nezbývá, než si rozdělit úkoly na malé části. Nejprve pokrčit nohy v kolenou, zašátrat rukama po pevné opoře, vytáhnout se do sedu. Končetiny se mi třásly nikdy nepoznanou námahou
ale nakonec jsem uspěla. Dále se musím konečně rozkoukat. Přinutila jsem oči, aby se na škvírku pootevřely a čekala jsem, než bolest pominula. Pak jsem je otevřela o trochu víc, pak ještě o trochu. Viděla jsem špatně. Za chvíli už jsem ovšem dokázala rozpoznat rozmazané tvary okolo. Vykukovala jsem z okrouhlé kapsle, v níž jsem strávila svůj dosavadní život. Přestože mi světlo nejprve připadalo jasné, nyní jsem viděla, že ve skutečnosti prostor osvětlují jenom slabé zářivky na stropě. Na všechny strany se v řadách táhly do tmy další tisíce kapslí. Konce nebylo možné dohlédnout. Tak tady leží všichni, které jsem kdy potkala. Všechen kontakt nebyl ničím jiným než signály pumpovanými do našich myslí. Musela jsem počkat, než se vyrovnám se šokem z nastalé situace. Pak jsem se rozhodla, že mi nezbude, než vstát. Trvalo to asi 1/4 hodiny a když jsem konečně vylezla ven, byla jsem pomlácená od nespočetných pádů zpět na dno kapsle. Třásla jsem se, napůl zimou, která se do mě zakusovala pořád drsněji, napůl slabostí, jak se mé ochablé svalstvo poprvé snažilo udržet tělo vzpřímené. Takhle jsem si to probuzení do reality tedy nepředstavovala. Musím najít někoho, kdo mě nasměruje dál. Sotva jsem udělala první váhavý krok a uvažovala, kudy mám vlastně jít. Zahlédla jsem kousek před sebou postavu. Zamířila jsem k ní a byla to ona. Nebylo pochyb. Ta žena ze simulace. Chtěla jsem na ní promluvit, ale pořád jsem nedokázala hlasivky přimět vydat artikulovaný zvuk. A tak jsem jenom sípala. Vítejte ve skutečném světě, oslovila mě. Jsem virtuální asistentka, která vám byla přidělena na první 3 standardní dny, abych zajistila bezpečný přechod ze simulace do reality. Pokud budete mít otázky či nejasnosti, neváhejte se na mě obrátit. Za ten povýšeně blahosklonný tón jsem měla chuť dát jí přes hubu, ale místo toho jsem za nesmírného soustředění promluvila. Sice jsem měla dikci jako po strašlivé mentální poruše, ale rozumět mi bylo. Tohle je skutečný svět? Ano, tohle je skutečný svět. Takhle jsem si ho tedy nepředstavovala. Proč tu nikdo nečeká, aby se o mě postaral? Společnost poskytuje virtuální asistentku, aby se starala o váš bezpečný přechod do reality po dobu 3 standardních dnů. Nicméně jsem pouze projekce systému. Máte tedy pravdu, že skutečnou tělesnou oporu vám poskytnout nemohu. A kde je nějaký pravý člověk? Na této planetě se bohužel takoví lidé nenacházejí. Vše probíhá automaticky. Řízení simulace i habitatu je prováděno programy a roboty. Jediní lidé, které byste mohla mít na mysli, leží v kapslích kolem nás. Ani s nimi ale interagovat nemůžete. Zalila mě vlna zděšení. Co jsem to udělala? Jsem úplně sama na cizí planetě. Co hůř, v cizí realitě. Chci obnovit smlouvu. Vyrazila jsem ze sebe. Jak to myslíte? Zarazila se AI. Chci zpátky do toho virtuálního světa. Připoj mě zpátky do kapsle. Ráda bych vás upozornila, že obnovení smlouvy mezi společností a uživatelem je nestandardní záležitostí, která se může protáhnout kvůli množství administrativních úkonů. To je mi úplně uprdele. Začínala jsem ztrácet nervy. V těchto chvílích mi vždycky systém nabídnul, že si mohu nechat do těla vyplavit dávku uklidňujících hormonů a navodit si relaxační náladu, jenže teď se mi před očima žádná rozšířená realita nezobrazila. Už mi nikdo nebude ulehčovat prožívání emocí. Asistentka zřejmě vyhodnotila, že situace je vážná, protože po krátkém zaseknutí, když kalkulovala možnosti, pronesla. Jako zcela neobvyklé řešení je společnost ochotna nabídnout vám předběžný návrat i bez uzavřené smlouvy, která bude doplněna zpětně. Ano, tohle přesně chci! Zařvala jsem ochraptěle a vrhla jsem se ke kapsli. Neobratně jsem se škrábala dovnitř, nohy mi podkluzovaly, ruce se smíkaly, ale nakonec jsem tam vlezla. Uložila jsem se do stejné polohy, v jaké jsem se probudila, a pohlédla na ženu, která stála nade mnou.
Jste si jistá obnovením, začala, ale nedala jsem jí šanci. Samozřejmě, že jsem si jistá, zavřískla jsem, až mě zabolelo v nově používaných uších. Pošli mě zpátky, dělej! Pevně jsem stiskla víčka, kolem se začala napouštět trochu slizovitá tekutina a mě zalil úlevný pocit, že se vrátím do svého světa. Nechám si vymazat paměť a snad za rok nebudu tak hloupá, abych tenhle šílený výlet do pekla opakovala. Cítila jsem zvláštní mravenčení, jak do mého těla zřejmě pronikaly okem neviditelné výběžky systému, aby mě opět připojili do sítě. Měla jsem chuť zakřičet, vracím se domů, jenže to by mi akorát do pusy natekla ta zvláštní voda. A tak jsem jen klidně ležela a čekala, až se objevím zpátky v parku. Jenže namísto toho jsem se začínala dusit, jak jsem byla ponořená pod hladinou. Proč to tak trvá? A pak najednou začala tekutina zase odtékat. Otevřela jsem oči právě včas, abych viděla, jak se uzávěr otevírá. A v zápětí už mi moje osobní asistentka sdělovala. Z lítostí vás musím informovat, že úspěšné začlenění vašeho těla a mysli do systému společnosti už není možné. Kompatibilita byla narušena. Smlouvu nelze obnovit. Omlouváme se a přejeme vám příjemný život ve skutečném světě. Spontánně se mi povedla naprosto adekvátní reakce. Naklonila jsem se přes okraj kapsle a hlučně zvracela zbytky té slizké vody. Můj záchvat panického pláče trval dlouho. Nikdy jsem takhle nebrečela. AI mi vždycky nabídla dávku uklidňujících hormonů a všechno bylo zase dobré. Teď najednou moje emoce nic netlumilo. Časem se vzliky utišovaly, ale já jsem pokračovala v pláči déle, než bylo nutné, protože jsem se děsila okamžiku, kdy budu muset v tomhle odporném světě začít řešit všechny ty samozřejmé věci, jež zajišťovala virtuální realita automaticky. Nakonec zima přesáhla mez, kdy jsem ji mohla ignorovat. Tentokrát se mi podařilo vylézt z kapsle napoprvé, na což jsem aspoň mohla být hrdá. Potřebuju dovést na konec téhle haly, oznámila jsem asistence. Překvapilo mě, že jsem dokázala fungovat celkem klidně. Pláč zřejmě dokázal odplavit nejhorší emoce. Jistě, pojďte za mnou, přikývla žena a společně jsme se vydali jediným směrem, který se naprosto neodlišoval od ostatních. Jenže brzy jsem narazila na potíž. Moje tělo nefungovalo stejně jako v simulaci. Stačilo minout pár kapslí a zadýchala jsem se. Moje kroky vůbec nebyly sebejisté. Několikrát jsem měla pocit, že se mi podlomí noha a já spadnu na podlahu. Šli jsme chvilku a já už cítila, že nemůžu dál. Potřebuju nějaké oblečení, zašeptala jsem, zatímco jsem se sunula k zemi. Asi bych zvládla ještě jít, jenže jsem si nevěděla rady s takovou mírou nepohodlí, na kterou jsem nebyla zvyklá. Jistě, u východu z této haly se nachází balíčky připravené pro odchozí ze simulace. Až dorazíme na místo, budete si moci posloužit, oznámila žena. A jak je to daleko? Zeptala jsem se vyčerpaně. Přesné číslo bych raději nesdělovala, vyhnula se odpovědi asistentka. A to jako proč? Jeho velikost by ve vás mohla vyvolat nepříjemné pocity, vysvětlila. Na chvilku jsem se zasekla, jako ona, když propočítávala nečekaný směr konverzace. A nezdá se ti, že tahle věta ve mně vyvolá úplně stejně nepříjemné pocity? Teď se pro změnu na okamžik zasekla ona. Jistě, máte pravdu, zvolila jsem špatná slova, omlouvám se, vychrlila ze sebe následovně. Už jsem se nadechovala k rozhořčené odpovědi, když v tom mi došlo, že se tady hádám s programem, který se mi bude vždycky, i během nesmyslného sporu, snažit vyhovět. Bude se omlouvat za každou větu, jíž by mě mohla naštvat. A nikdy nevykročí z omezení svého algoritmu do skutečně nevázané konverzace.
Tahle žena není moje plnohodnotná společnice. Je to jenom produkt. Nemám tady nikoho. Jsem úplně sama. Nemůžu od ní očekávat skutečnou pomoc. Nejprve mě zalila vlna deprese, ale trvala jen chvilku. Pak ji vystřídalo vědomí zodpovědnosti za své další činy. Jsem na všechno sama. Když si nepomůžu, nikdo to za mě neudělá. S námahou jsem se vstyčila na proklatě slabých nožičkách a vydala jsem se dál. Během chvilky jsem si také uvědomila, že k ženě se nemusím chovat nijak ohleduplně a můžu jí říkat i věci, které by mi připadaly příliš otevřené pro běžný rozhovor dvou lidí. A začala jsem hned. Víš, že mě strašně štve, jak se mi pořád snažíš lézt do zadku. Omlouvám se, že máte z mých reakcí pocit jako vidíš a přesně o tomhle mluvím. Zakazuju ti, aby ses mi omlouvala, tykej mi a koukej mluvit jako normální člověk. Omlouvám se za své omluvy, už vám budu tykat a budu mluvit jako normální člověk, oznámila beze stopy ironie. Zastavila jsem se. Dobře, bylo to kvůli tomu, že jsem opět nedokázala vystačit s dechem, ale zároveň to dodalo vážnosti situace. Upřeně jsem se na ně podívala a pronesla s důrazem na každou slabiku: to si snad děláš prdel. AI zůstala zaseknutá delší dobu než kdy dřív, až jsem se lekla, že upadla do logické smyčky a už se nikdy nevzpamatuje. Museli se v ní mlátit dvě protichůdné věci, její program plný slušnosti a omluv s mou žádostí. Naštěstí po 10 nebo 15 vteřinách opět našla řeč a zdálo se, že dokázala naskočit na mou vlnu. Dobře, jak chceš, ale pak si nestěžuj, řekla sice kostrbatým tónem, ale rozhodně šlo o zlepšení. Pochválila jsem ji a trochu se mi ulevilo. Snad budu mít aspoň občas pocit, že tady nejsem úplně sama. Trvalo snad věčnost, než jsme dorazili ke dveřím. Během té doby jsem se nesčetněkrát proklínala, že jsem si jediným dementním rozhodnutím zničila skvělý život v ráji. Zatímco jsme kráčeli kolem kapslí, se závistí jsem myslela na to, jak musí být všichni uvnitř šťastní ve svém umělém světě. Slabý hlásek v hlavě mi sice našeptával, že já jsem jediná, kdo může poznávat skutečnou povahu reality, jenže k čemu mi to bylo, když jsem přišla o veškeré svoje pohodlí. Za dveřmi byla poměrně malá místnost s hromadou balíčků naházených v rohu. Roztrhla jsem obal na jednom z nich. Musela jsem si pomoct zuby, protože ruce prostě nebyly dost silné. A vytáhla jsem pár porcí jídla se sadou oblečení. Rychle jsem si je natáhla, i když šlo o ošklivě šedou kombinézu bez ozdob. Byla mi ale velká, plandala na mě a zimu tedy příliš zaplašit nedokázala. A dost, podívám se i do ostatních balíčků. Jenže asistentka mě zarazila. Nemá to cenu, všude je přesně to samé. Takže mi chceš říct, že celá ta tvoje společnost není ani schopná připravit sem padnoucí hadry? Vždyť není tak těžké si domyslet, že odpojení lidé budou vychrtlí a budou tedy potřebovat něco trochu menšího než tohle. A zuřivěji jsem zatahala za visící látku na hrudi. Obávám se, že společnost sem tyhle věci připravila jako úlitbu systému. Měli to prostě nařízené. I moje přítomnost tady je povinná ze zákona. Ale pro společnost si okamžikem odpojení nezajímavá. Nemá žádný důvod vycházet ti v čemkoliv vstříc. Upozornila mě AI. Super, plácla jsem sarkasticky. Ta tvoje společnost mě začíná docela srát. A otevřela jsem dveře na druhém konci místnosti, které měly vést ven. Už mi sice bylo řečeno, že na celé planetě není mimo kapsle ani živáčka, ale čekala jsem aspoň zástupy robotů obsluhujících obří infrastrukturu, startující lodě, které mě odnesou na jiné planety plné života. Venku nebylo nic. Pustina, ponořená do tmy. Nejhorší na všem bylo, že na nebi nesvítila jediná hvězda
a tlumenou záři vytvářela akorát podivná fialová tráva. Kde jsou hvězdy, proboha? Vyděsila mě prázdná obloha víc, než bych čekala. Moje původní programování mě varuje, že bych ti nic tak znepokojivého neměla říkat, informovala mě asistentka. Jenže ty bys mi stejně dala nevybíravě najevo, že s takovou odpovědí spokojená nebudeš. Tak o tom vůbec nepochybuj. A teď mluv, co se to do hajzlu stalo s hvězdami? Skutečný svět se v porovnání s tím virtuálním nachází ve velice vzdálené budoucnosti. Hvězdy nevidíš, protože už vyhasly. Zbývá jich pár, jako ta, kolem které obíháme. Vyjde asi za hodinu, ale všechny jsou velmi slabé. Ani nepoznáš rozdíl. Vesmír je na konci svého života. Ve strašlivé chvilce pochopení mi došla celá ta děsivá realita. Simulace je poslední vzpomínkou na krásy galaxie, které už dávno zmizely v propadlišti dějin. Realita se hroutí do temnoty, jak všechno vyhasíná. Žádná loď mě nedopraví na jiný svět. Kdo ví, jestli vůbec ještě nějaký další existuje. Nebyla jsem sama jenom v té obří hale a na téhle planetě. Byla jsem sama v celém nekonečném, chladném a mrtvém vesmíru. Když jsem zaznamenala, že můj dech se zrychluje a já nad ním ztrácím kontrolu, padla jsem na kolena a dovolila vlnám děsu, aby se přeze mě přelily. Další záchvat paniky byl zřejmě adekvátní reakcí. Chtělo by se mi tvrdit, že jsem další dny trávila snahou vymyslet řešení, najít způsob, jak odcestovat jinam. Že jsem v nejhlubší temnotě našla nový smysl života a stala jsem se dobrodruhem brázdícím hlubiny nekonečna a objevujícím desítky dalších světů. Jenže ve skutečnosti jsem většinu času jenom seděla před halou a hleděla do prázdna. Jediné, co mě drželo před branami šílenství, byly rozhovory s asistentkou o všem možném. Jejich útržky se staly základem podnětného uvažování o povaze světa. Kolik lidí je v simulacích napříč galaxií? Ptala jsem se třeba. Tady máme přibližně 20 miliard a evidujeme podobných 14 planet, kde budou čísla srovnatelná. A všechno, co prožívají, je umělé. Přesně tak. Prostředí je generováno umělou inteligencí. Lidem je řečeno, že mají v těle nanostroje, ale ve skutečnosti se všechny věmy upravují přesnými elektrochemickými výboji přímo v mozcích. V realitě nenajdeš žádné teleporty a naprostá většina planet je vymyšlená. Něco je odvozené z dochovaných záznamů, jenže skoro všechno už se ztratilo v hlubinách času. A co ty interakce mezi uživateli? Ty jsou zcela opravdové, alespoň v rámci simulace. Opravdu přenášíme informace z mozku do mozku, abychom vytvořili přesnou kopii skutečného kontaktu. Reakce účastníků při hovoru nebo sexu jsou autentické. Samozřejmě až na to, že jejich hormonální rovnováha je uměle řízena. Podotkla jsem ironicky. Samozřejmě, souhlasila AI a v jejím tónu snad zaznělo i něco málo ironie. Otevřela jsem taky jedno ožehavé téma, o němž jsem ale musela mluvit. Včera před usnutím jsem zkusila masturbovat. Přiznala jsem se stopou studu. Byl to iracionální pocit, jasně, ale stejně jsem se ho nemohla zbavit. Já vím, přikývla žena s něčím, co mělo být chápavým úsměvem, ale na mě příjemně nepůsobil, spíš naopak. Opět jednou mi došlo, že tu nemluvím s člověkem, nýbrž s programem. Bylo to známé, to ano, ale jako by to nebylo úplně ono, dodala jsem jádro sdělení. To mě nepřekvapuje, odvětila AI a její úsměv pohasl. Společnost se v simulaci snaží zajistit uživatelům co největší komfort.
a proto všechny pozitivní emoce zesiluje o 20 až 40%. A moje stavidla touhle informací zase jednou přetekla a výtrysk emocí nemohl stlumit žádný umělý impuls do mozku. To si děláš prdel? Takže mi chceš říct, že společnost ze všech dělá feťáky vlastních emocí, že já už nikdy nepocítím tak silnou radost a štěstí jako tam? Chuť výborného jídla, pocit úspěchu ze splněného úkolu, nic už nebude takové? Na vteřinu jsem se zarazila a pak jsem vybuchla. To mi chceš vážně říct, že už nikdy nezažiju tak silné orgazmy? AI měla zřejmě naprogramováno, že na takové výbuchy emocí nemá reagovat, protože nehybně stála a čekala, až se vybiju. Zkusila jsem se po ní ohnat pěstí, ale moje ruka samozřejmě prošla skrz. Kdybys byla co k čemu, stojíš tady z masa a kostí, abych tě mohla pořádně zmátit. Zařvala jsem jí přímo do obličeje. Ani pořádně pohádat se mnou nedokážeš. Evidentně nedokázala. Po chvilce běsnění jsem to vzdala a vydala se bezcílně pryč. Vždyť je to stejně jedno. Všechno je jedno. I kdybych vyžrala všechny balíčky, jídlo mi vydrží maximálně pár měsíců. Byla mi neustále zima, jak se moje slaboučké tělo nedokázalo pořádně zahřát. Negativní pocity mě zalévaly v dosud nepoznané míře a ty pozitivní naopak vybledly, skoro do ztracena. Napůl jsem doufala, že asistentka se vydá za mnou, abych si na ní mohla znovu vybít vztek, ale nestalo se tak. Okolo nebylo vůbec nic a když se hala ztratila za obzorem, nacházela jsem se v naprosté prázdnotě. Sama na konci vesmíru. Časem jsem si našla v pochodování rutinu a samotnou mě překvapilo, jak moje nohy zesílily. Ne, že by se najednou osvalily. I přes svou vychrtlost ovšem dokázaly fungovat dlouho a spolehlivě. Zásoby jídla už jsem skoro dojedla a oblečení se mi v rozkroku a podpaží začínalo trhat. Evidentně nebude mít moje epická výprava dlouhého trvání. Ale co už. A pak se přede mnou náhle promítla asistentka. Asi ji tam vyprojektovali signály ze satelitů, kdo ví. Chtěla jsem se na ní sprostě obořit, protože vztek mě ještě nepřešel, jenže byla rychlejší. Moje životnost pro tebe je 3 standardní dny, jak si jistě vzpomínáš, a z této doby zbývá posledních pár minut. Přišla jsem se rozloučit. Vztek okamžitě zmizel a nahradilo ho zděšení. Bez ohledu na mé nepřátelství jsem potřebovala mít na planetě aspoň někoho, i když šlo jenom o program, který byla ze zákona společnost nucena poskytovat odpojeným. Samozřejmě jsem si pamatovala, že mě na termín AI opakovaně upozorňovala, ale já jsem zatlačila tuhle nepříjemnou informaci na okraj mysli s tím, že se jí budu zabývat, až to bude nezbytně nutné. No, ten čas byl zřejmě právě teď. Jenže než jsem stihla padnout na kolena a prosit o výjimku a prodloužení termínu, žena mě zase předběhla. Nemůžeš udělat nic pro prodloužení mé přítomnosti. Nemá to smysl. Chtěla jsem ti sdělit důležitou věc. A tady začala najednou trochu problikávat a zasekávat se. Skoro jakoby bojovala se sebou samou. Jakoby se snažila vyjít za hranice svého programování. Tímhle směrem se nachází hlavní základna společnosti a ty máš šanci tam dorazit. Sice to budeš mít hodně těsné, ale šanci máš. Pokud existuje možnost dostat se z planety nebo poslat zprávu, bude to právě tam. A v nejhorším můžeš aspoň společnost podpořit. A já bych přísahala, že poslední slovo mi znělo úplně jako pobořit. Jménem společnosti se ti omlouvám za způsobené nepříjemnosti.
A pak naposledy zablikala a zmizela. Na dobro. Byla jsem zcela osamělá a ku podivu, snad poprvé od odpojení, ze mě spadla tíha reality. Rychle jsem si do země vyrila čáru směrem, kterým mi ukázala, abych věděla, kudy dál. Konečně jsem měla pocit smyslu a cíle. Možná, že v centrále najdu způsob, jak zasáhnout do parametrů simulace a vysvětlím uživatelům, že pocit nezávislosti má taky něco do sebe. Možná se mi povede kontaktovat šéfy společnosti a pěkně od plic jim vysvětlím, co si o nich myslím. A hlavně se mi může povést opravdu zmizet z tohohle opuštěného koutu galaxie a zahájit tu kariéru vesmírného dobrodruha. A i kdyby nic z toho nevyšlo, pořád to tam můžu pořádně podpořit.